Ahoj lidi, vlastně videa. Tady Maja a dneska to není náš ten svět, ale to počkej první svět. A ona mě tím jde províst a v dalším videu bude můj první svět. Tak můžeš. Tak jo, ahoj, to jsem se. Takže začneme pěkně od začátku. Jako první se mi hrozně líbily pandy, no to mám všude panďátka. Potom jsem šla prozkoumávat skeletonku. Jo, ty skupina ní začne. To je můj, já vím, to je můj hasák. Počkej. Tady. Jo, jmenuje se Elenka. Tak. A jo. Tady Elenka. je zase Hnědá panda. Wow. To chci dát. Potom je tu můj koníček Nelu a někde mám tady papouška. Nelu se jmenovala tvoje panda přece. No, jo, to jsou skoro všechny Nelu pandy. A potom druhá hnědá panda. No já vím. Potom tady, Maja, pojď k tomu hrobečku jeho papouška. Ať se utopil papoušek. Se utopil papoušek. Což je mi moc líto, za moc Nelu zase? Nelu ryb. Papoušek. Ryb Nelu. Ty máš semínko, tady je ta slepice. Jsem moc smutná. Ty tady dala takhle to. Ty, že jo? No, prostě se utopila, jsem z toho moc smutná. Utopil? Tam nevím. Ne, to nevím. No, to je jedno. To nevím. Ten papoušek. A ty. Potom jdeme tady na ten druhý. Tady jsou jinak všude pandy a skeletonku. No. Tady půjdeme na tenhle. Počkej. Tohle je můj celý úl. Tady je potom můj chvilku. Papoušek. Hezký cílko. Který ho mám moc ráda. To je taky Nelu. Myslím, musím připoutat a musíme ji připoutat. Mám to. Tak Nelu mi už neuteče, tu je můj papoušek. Dá se jíst. No, je na lahvičce. Potom tady jsem počkej, já si jenom dám do lahvičky, jo? Jasně. Tu mám pár koní, protože jsem měla předtím ten nepravý Minecraft. Takhle, ne. A tam nebyly koně na pustí. Tu mám několik koníků. 10, počkej. No prostě tady na tom ostrově, kde jsou všechny koně, tu mám netéritový brnění. Vajíčko a to je liška. Potom tady je váha, kterou jsem zkoušela. Jo, ale ona fakt v Minecraftu jde udělat váha a funguje, nebo ne? Tady tati. Jo? Jo. Jo, ono to fakt funguje. Teďko Dej ten popel. to někdy zmizí, ne? Ne. Aha. Já si na to taky stoupnu a třeba tam dáme teďko, můžu tam dát nějaký vajíčko? Ne, to je stejně těžký. No co? Nebo můžu tam i hodit nějaký tam, ne? No tak wow. No, teďko mi to no, tak jsem nic dělat. Dál je tady poslední. Ale fakt v Minecraftu dělat tvé, no. Tady teďka mám už jenom želvičku. udělala. To je želvička. Ne, už jo. Jak nečekané. Tady mám pak papoušku. Jo, Nelu, že jo. Jak nečekané. Tady když půjdeš opatrně nad vodou, na lodičku, tady mám loďku a postele. A dejte prosím like a odběr, prosím. Potom tady, když byste se divili, proč je tady Maja běž k tomu volně a to už za chvilku skončí video. No tak tady je ta panda, ona je nemocná, já jsem ji našla na ledu. Jo, má koronavirus? Ne, nemá. Já jsem ji našla na ledu, tak jsem ji dala tady, aby se mohla vyčívat. Potom teda se s vámi si za chvilku loučím. Ale ještě tady třeba jo, co třeba dám. Skeleton, kůň, teda zombie kůň. Jo, a vlastně tady ještě rychle, pojď, jsme vědoví, rychle. Jo, vlastně, už to. Tady je medvěd. Kde? Tady, no, tady mám